Ahoj Honzo. Ahoj. My jsme společně připravili s tebou a s kariérním centrem ČVUT projekt pro studenty a absolventy ČVUT s názvem Hledání vize. Já bych se tě teďka ráda zeptala vůbec, o co jde, proč by se studenti do tohohle projektu do Hledání vize měli přihlásit, co jim to může dát? Hledání vize je asi nejlepší, jak se teda nazvat, je přechodový rituál. Je to způsob, jakým najít svoji cestu životem. Bude to se stávat ze třech víkendů, nebo třech, jedno nebude víkend, bude to uprostřed týdne, ale třech jako setkání. První setkání bude úvodní, na kterém se vlastně povíme, co to vůbec je, jak ty věci fungují, nějak se připravíme. Budeme se hodně povídat o svých předcích, o tom, jaký směřování vlastně jsme dostali do vínku. A druhý bude to podstatný, to bude vlastní hledání vize, který spočívá v tom, že zájemci odejdou do lesa, tam budou dva dny na jednom místě a pak se vrátí a přinesou to, co v tom lese našli. A poslední setkání bude jakýsi integrační, několik měsíců, ještě nemá pevně daný datum, podle toho, jak se budeme všichni, kteří se toho zúčastní, cítí, kdo budeme cítit, že ten správný čas, abychom se opět sešli a v kruhu si povídali o tom, co se vlastně s náma stalo po té, co jsme prošli tím rituálem. A tahle ta integrace je vlastně teprve ten okamžik, kdy ta vize zaklapává a kdy účastníci získávají něco, co je potom vede dál života. To znamená, že ve chvíli, kdy se člověk zúčastní tohoto hledání vize, tak by následně mohl mít nějakou představu, kam směřovat své kroky, ať už v kariéře, v pracovním životě, v osobním životě a tak dále, že by to mělo být jakoby nějaké vodítko, jestli tomu správně rozumím. Tak, je to něco takového. Nezíská obvykle přímou odpověď, jako co by měl dělat. Spíš získá odpověď na to, jak by měl fungovat. Jaký jsou vlastně jeho hluboký hodnoty, kterýma opravdu žije. Něco si může říct na nějakém semináři, kde se probírají hodnoty a říct si to z hlavy. A tady se ty věci dozví z hloubky, ze sebe, ze svého povědomí. Jsou velmi důležitý ty, kteří tam budou s ním, protože společně utvoří kruh a v tom kruhu dohromady něco uzraje. Většinou je to tak, že lidi odchází na tu vizi a mají představu, že dostanou nějaký obraz, něco se odehraje. Wow. Pak tam sedějí venku, z začátku se nudějí, pak se něco někdy odehraje, ale většinou to nebývá nějak dramatický. Pak přijdou, sednou si do kruhu a začnou o tom povídat a teď každý povídá, co to měl, první chvíli možná třeba i lehký zklamání, že to nebylo. A teď jak si povídají, tak najednou to začne zaklapávat a najednou slyší od toho druhého, že tomu se něco odehrálo a dohromady najednou to vytvoří nějaký obrázek. A vlastně všichni dohromady vytvoří nějakou společnou vizi, kde každý z nich má ten svůj kousek. A vlastně ty druhý mi pomáhají ujasnit si, co jsem to vlastně uviděl já. Já to řeknu například, když jsem já byl sám na své vlastní vizi, asi před 4 rokama, tak jsem seděl na rozhraní pole a lesa. A dlouho jsem dělal všelijaký meditační cvičení a takový. A pořád jakoby nepřicházela ta vize tak, jak jsem čekal, přijde nějaký obraz, něco. A pak asi ke konci druhého dne najednou jsem se tak jako podíval z toho lesa na to pole, najednou mi to došlo. Tou vizí pro mě je to obyčejné pole, na kterém jde traktor, člověk v tom traktoru. A že mojí vizí je vlastně obyčejný život. Člověka, který stojí jednou nohou venku mezi lidma a druhou nohou v lese. A velmi mi to podpořilo v tom, jakým způsobem vedu svůj život, to, že se živím tím, že chodím s lidma po lese. A povídám si s ním o tom, co se děje u nich na tom poli. Takže něco podobného to těm lidem přinese, každému něco jiného. Ale hlavně nedostanou moc co, spíš jak. Jak mají být, jak mají žít, jak mají naložit se svým časem, jak mají naložit s tím, co dostali od předků, co dostali od společnosti, co se naučili ve škole, jak to převrátit v něco, co pro ně bude vnitřně a hluboce smysluplný. A nejenom hrabání peněz, hrabání hmoty. Něco, co bude sloužit těm druhým, jim samotným, něčemu, co nás přesahuje. Tak jo, děkuji za informace. Tak se těším, že se tam potkám s velkým množstvím lidí a že nám tam bude hezky a možná i náročně. Super, díky. Těšíme se.